Kompaktní výkonný lis na válcové balíky. S variabilní nebo semivariabilní lisovací komorou. Jako solo stroj nebo v kombinovaném provedení. Robustní, flexibilní a výkonný. To je Comprima Plus od Krone. Tato konstrukční řada lisů byla vyvinuta pro využití nad rámec jednoho podniku. Mnohé komponenty lisu Comprima Plus mají robustnější konstrukci a proto jsou odolnější. Srdcem všech těchto lisů je nekonečně obíhající příčkový pásový dopravník Novogrip. Kombinace třívrstvého gumotextilního pásu a příček. Slisuje jakoukoliv píci a spolehlivě otáčí balík v komoře. Výsledkem jsou vysoce stlačené balíky stálého tvaru. Comprima Plus existuje ve dvou provedeních. Se semivariabilní a s variabilní lisovací komorou. Semivariabilní Comprima F155XC Plus pracuje na principu pevné lisovací komory. Průměr balíku je možné nastavit v 6 intervalech od 1,25 m do 1,50 m. Stroj tak združuje mnohé výhody obou systémů. Jednoduchou konstrukci, nenáročnou údržbu a nízké náklady jako u lisu s pevnou komorou a flexibilitu variabilní lisovací komory. Tohle má jen Krone. Vysoký stupeň slisování a flexibilita. To jsou silné stránky stroje Comprima V150XC Plus s variabilní lisovací komorou. Průměr balíku je možné nastavit plynule od 1 metru pro malé balíky senáže až po 1,5 metru pro velké balíky sena nebo slámy. Lis Comprima Plus je konstruován na maximální výkony bez kompromisů. Sběrací ústrojí se záběrem 2,15 m s 5 řadami prstů sbírá píci velmi čistě. Díky konstrukci bez vodicí dráhy pracuje ústrojí klidně s minimálním opotřebením. Šroubovitě uspořádané prsty dopravují píci od vnější strany směrem dovnitř, takže se v zatáčkách nehromadí na kraji. Následně je hmota prostřena po celé šířce rotoru. Urovnávací válec, který je součástí sériové výbavy, zaručuje plynulý tok materiálu. Vlečená opěrná kola vedou sběrací ústrojí těsně nad zemí. Jako ochrana před přetížením slouží pojistná spojka. Lis Comprima Plus je k dispozici s doplňkovým řezacím ústrojím, které může mít 17 nebo 26 nožů. Díky možnosti řazení nožů po skupinách je možné jejich flexibilní využití. Každý nůž má samostatnou pojistku proti nárazu cizím tělesem. Doplňková výbava umožňuje také řadit nože hydraulicky přímo z kabiny. V případě zahlcení lisu lze stiskem tlačítka snížit dno řezacího ústrojí. Blokáda se následně uvolní a práce může pokračovat. Velký rotor lisu Comprima Plus je vyroben z Hardoxu. Je jištěný spojkou v hlavním pohonu. To umožňuje přenášet na rotor vyšší točivé momenty a dosáhnout tak větší průchodnost. K vázání se používá buď síť nebo svrchní folie. V případě potřeby je možné rychle a bez použití nástrojů přejít z jedné varianty vázání na druhou. Čisté svázané balíky jsou obepnuté přes hranu a perfektně drží tvar. Vázání do svrchní folie sleduje příslušná kamera. Oba modely Comprima Plus existují i jako výkonné lisy v kombinaci s baličkou. Aby byly prostoje minimální, došlo k další optimalizaci přesunu balíků.
Hotový balík vypadne z lisovací komory a hydraulický zvedák ho posune na balící stůl. Absolutně spolehlivý systém pro jakékoliv podmínky sklizně. Dvouramená balička Krone pak ovine balík folií. U lisu Komprima Plus má zvýšené otáčky. Průtažnost folie lze seřídit dle požadavku na 50 nebo 70%. Počet vrstev se dá nastavit na terminálu. V zásobních skříních, chráněných proti povětrnosti, je dostatek místa na 12 rolí folie, které se dají snadno vyjmout pomocí vyklápěcích držáků. Hotový ovinutý balík se šetrně uloží po pásu na zem. Pomocí doplňkového ústrojí pro stavění balíků je možné balík otočit na čelní stranu. Při sklizni sena nebo slámy poslouží balička k akumulaci balíků. Lze tak vyložit dva balíky na jednom místě, takže následný svoz může probíhat rychleji. Doplňková váha na balicím stole automaticky eviduje hmotnost všech slisovaných balíků podle jednotlivých zákazníků. Stroje jsou vybaveny lehce jedoucími tandemovými podvozky se širokými pneumatikami šetrnými ke strništi. U Solo lisů je tandemový podvozek k dispozici jako doplňková výbava. Lisy se připojují pomocí tažného oka nebo na vyžádání pomocí kulového závěsu pro maximálně komfortní jízdu. Vzduchové brzdy patří ke standardní výbavě lisů Komprima Plus. U kombinovaných lisů s baličkou jsou hydraulické funkce napájené z traktoru systémem Load Sensing. Lisy spolupracují se systémem Isobus. Pro ovládání je k dispozici terminál DS od Krone, různé terminály CCI Isobus nebo vlastní terminál Isobus v traktoru. Po otevření velkých bočních krytů jsou všechna místa stroje dobře přístupná pro údržbu. Ruční mazání je minulost. Automatické centrální mazání tukem a olejem patří u lisu Komprima Plus k základní výbavě. Další doplňky jako pracovní LED osvětlení nebo kvalitní kamerový systém přispívají k bezpečnosti provozu a vyššímu komfortu obsluhy. Komprima Plus od Krone. Lis na válcové balíky pro celoroční profesionální využití v těch nejtěžších podmínkách.